A ty jsi boží, teda ty si to užíváš. Komu dáš ještě? Komu dáš? Dej tetě. Dej tetě. Dej tetě blance. Dej tetě blance. Jo. Jo. A komu dáš ještě? Dáš dědovi? Jo, ten druhé. Dobrý. A dej babičkám, Babičce dej. Jedný. A druhý babi. Druhý babi dej taky. Jo. To je to. Čokoláda. Je to dobrý, jo? Jonášku, a tady strejda. Jonášku, tady strejda ještě. Tady strejda ještě. Dobře děláš. Ještě tady strejda. Tak jsem se opravdu dorty užívá teda. To je dobro. Tam ňam. No, ty budeš mít asi první pohotovost. Tak pojď ještě na tenhle. A pak bude taky dobrý, když si potom budete někdy do cukra. Ne. Yeah. To nevadí. A on tam takhle nakrmí ty lidi. No. A já vyndám tu kreditku, hej? A já vyndám tu kreditku. To je dobrý, nech toho hrát. Jonášku, nech to ten. Bude tady zvyklý. Je pořádný, začíná uklízet. Ne, on zametá, on vytírá, on všechno se udělá. Jonýšku, strejdovi. A strejdovi. No tak. Strejdovi. Všechno už pomáhá. No to nevadí, no, to se prostě stane, no. No, to tady bude no. Všude stejně. Je to dobrý? Hele, upřímu ty ruce. Kam jdeš? Na druhej. Tak pojď. Hele, máma ještě nedostala. Mamince dej. No, tak to už necháme, hele, to vidíš. Ať máme fotku nějakou, dej mami. Dáš mami? Naber prstík a dej mami. To nechci lízet. Tam to nech, maminka to vyčistí, jo? Tak, maminka to vyčistila, už je to dobrý. A dej mamince, tak, mami, koukej. Dej mamince, tak. Jo. Ňam. Ale pozdě, já musela pomáhat, já bez toho, jako na mě to neupadlo. Ňam, dobrý, no. Byť, dobrý. Děkujeme za výborný dorty. A je pryč. Tak, no teď si dárky ne. No teď si můžete líznout sami.